Hrabí štál zní a pochodní zář, co kostým, to jiná tvář. Herci jdou, vždyť nás do divadla zvou. Vprostřed herců kráčí sám, kráčí sám ten slavný William. Já jsem říkal, že vám dnes představím hvězdy, hvězdy opravdové, hvězdy z masa a kosti, hvězdy, se kterými člověk nemá jen tak možnost se setkat. Jsem rád, že přijali mé pozvání obě dvě tyto znamenité hvězdy a že se tady dnes večer můžeme setkat s dámou, jako je paní Zita Kabátová. A Svatopluk Beneš. Tak, zaujmeme pozice a pustíme se rovnou do toho, protože nemá cenu otálet. Pojďte nám říct něco o tom, jak jste začínali. Tak já jsem začínal tím, že jsem nejdřív dělal maléry ve škole na gymnáziu. Takže se mě tam nedařilo. Až se to dostalo samozřejmě poštou k rukám mého otce a musel tam přijít a prostě teď to mezi námi přestalo fungovat. Protože já jsem už měl dávno z biografu namířeno stát se hercem. Bylo to sice absurdní, protože když jsem tedy na tu konzervatoř se dostal, tak tenkrát mi bylo 15 let, musel jsem si podat žádost na ministerstvo kultury, že mě mohou přijmout, když jsem ty zkoušky tedy udělal, jak jsem řekl. A tím pádem, jak si jsem spadnul někam, odkud jsem se do dneska nedostal. Jo. To divadlo prostě mě učarovalo a učaroval mě taky film. Jedno divadlo jsem poznával za druhým a bylo to hlavně osvobozené divadlo, které tedy jsem navštívil 21. dubna poprvé na reví Cezara a od té doby prostě jsem absolutně už nebyl schopen jít do gymnázia a... Čili vás to natolik ovlivnilo, to mě tam zaujala jedna taková věc. Vy jste říkal, bylo mě 15 let, když jsem vstoupil na konzervatoř. Jestli se nemýlím a vy jste tu žádost na ministerstvo podal a byla oslyšena, tak těm spolužačkám muselo být nějak kolem 18, ne? No to říkáte docela správně. Dokonce ještě některé byly starší. A já jsem se svými 15 lety, když jsem přišel do ty cíly, tak jsem se červenal, protože jsem všechno na sebe prozradil, jak se mě líbí a Ježíšmarja teď tady žil. A oni byli velice jako chytrý a věděli, jak takovýhleho chlapečka trošku přijde do rozpaku, tak se o mě let všeli, jak otírali, já už jsem byl celý rudej, že jo. A prostě já jsem byl strašně stydlivý, já jsem neměl ženskou v ruce, předtím, než jsem se dostal na tu konzervatoř. Tak ono před tím 15. rokem přece. To by se červenal kde kdo, ale já se vůbec... Myslíte? No určitě, Ježíšmarja. Ona se pořád vypráví o tom, jak ty generace předchozí, slýcháme to vždycky od svých rodičů a prarodičů, kteří říkají, jo, to my jsme byli cudnější, kdežto vy. A tady najednou člověk slyší, že vy v 15. mezi 18. jste přišel a rovnou se vás snažili otírat a takový. Já si myslím, že už tam se někde ve vás musel začít formovat milovník, který... No, to já jsem ovšem netušil, protože já jsem chtěl být komik. Já jsem se nakazil při filmu Muži v offsideu, kde byli vynikající komici, jeden lepší než druhý, já to nebudu všechno vymenovávat, ale ty mě tak očarovali, že to bylo definitivně spečetěný, že budu komikem. Avšak ne. Avšak se stalo, že když jsem přišel ze školy rovnou na Vinohradské divadlo, tak už mě bylo víc a najednou jsem hrál Léto.
To je Šrámková hra, velice krásná, milostná, poetická. A já jsem tam hrál toho pubertálního milovníka, se dá říct, s Marií Glázrovou. A myslím, že jsem byl červený od vytažení opony až do jejího spadnutí. Protože to byla ta krásná žena, že to opravdu už mocích takových jsem nepoznal. No, vy oba jste měli štěstí, co to budeme zakrývat, celý svůj život, celou svou hereckou kariéru na krásné partnery. Oba dva jste se setkávali vy s výjimečně krásnými ženami, vy s výjimečně zajímavými a krásnými muži. Když se nad tím tak zamyslíme, tak na které takové ty výjimečné svoje vzpomínáte? No tak rozhodně na toho prvního, to byl Jirka Dohnal, protože v mých letech tenkrát to už byl na Národním divadle, to byla hvězda, takže když jsem s ním přišla jaksi na scénu a byla nějaká líbací scéna, tak zas pro změnu já jsem byla červená od ucha k uchu, ale dělalo mi to tuze dobře. No byl... On byl jemnej, ale stejně jsem byla zajíc. Rozumějte, a on už byl přeci jenom pan herec, a ještě musím na něj prozradit, on měl strašně odstálý uši, chudinka můj malej, a ty uši, než mu je pan profesor přišil, tak oni vám, tak těma reflektorama, víte, úplně, tak on si je lepil. A teďko my jsme měli nějakou velkou líbací scénu, on mě drapsnul a to ucho udělalo. Vášeň, když mu dělají to. Ale to byl teda jemnej. A potom jsem přišla do náručí Korbelářovi. To byl pravý opak. To zas hlupali žebra. Obejmul a hlup a přehnul a no, já vám byla mokrá od ucha k uchu. A teďko, jak mě... A on měl takový pěkný, krásný kyprý rty a teďko jsme měli premiéru, to je každý vždycky rozčilený a teďko já jsem měla takový veliký dekolt a šla jsem se převlíkat po té líbací scéně a musím vám říct, že mě pálilo všecko. Obličej a tady to okolo, já jsem říká Krista Pána, co se mi to stalo, snad mě bacil, nějaký bacil nebo něco takového. Prostě zkrátka musím jít do nemocnice, to není normální. Já se umila, já se znovu nalíčila, pálilo, pálilo. Tak jim to jdu říct do takový malý, jako tady je řekněme taková malá, malé bistro, jo, tenkrát bývalo taky nahoře v Komorním divadle. Tak jsem jim to šla tam říct a víte, co tam dělal? Korbelář tam seděl a jed feferonky. Já jsem říkala, jak si to můžeš, co mi to otiku děláš, já jsem úplně pálej zára, ona počkej, ona přijde tam moje, tak to pochop. Jednu feferonku, jednu slivovici, jednu feferonku, jednu slivovici. Já pám ho dobře, na ní dejchneš teda tu slivovici, no ale já mám feferonky až na zádech. Ale to teda opravdu s úžasem poslouchám, jako chápu tu jeho taktiku, chápu, ale s úžasem poslouchám to, jak to začalo, jak se to měla, tady vás to pálilo, pak ten velký dekolt a teď už i záda. De facto ten pan Korbelář, on musel být opravdu průjdat. On to měl i na rukou. Asi, jak to je? To od těch rukou ty záda palil. Já jsem si říkal, že on byl tak čiperný, že oběhnul. Tohle vy jste se svými partnerkami nezažíval, že by papali feferonky, nebo... Že by vás nějakým takovým podobným způsobem vyváděli asi z míry, ale každopádně mě by vyvedlo z míry, kdybych najednou měl držet v obětí Adinu Mandlovou. A to vy jste měl takovýhle si... To by mě... No, pán Buda. Jo, protože já bych se k ním nikdy neodvážil přiblížit, ale to dělalo prostě ta příležitost, že jsme se museli prostě chovat tak, jak předpisoval scénář a ten mě byl velice nakloněn. Ano.
Takže já jsem byl partnerem Lidy Bárový poprvé, jako když jsem hrál hlavní roli ve filmu Ohnivé léto. To byl film skutečně o lásce, o ohnivém létě, o mladých lidech. No prostě tam bylo všechno. Tak jsem říkal, Herko, tady jsou žně, ale jak já do toho, že... Tak když jsme dělali první scénu, takovou zrovna tu takovou nejkrásnější, můžu říct, kdy Lída mě hrála, byl večer, takový letní, krásný večer, a ona mě hrála nádhernou a zpívala jí taky tu písničku. No a teďko mělo následovat, jak mě pan režisér řekl, pak se budeš přibližovat pomalu k ní za záda, pomalu ji takhle vemeš, ona už dohraje a teďko vstane k tobě a obrátí se a ty ji políbíš. Krásnej dlouhej políbek, svatíku, a teď se prostě rozsadíme a pojedeme už hned prostě na ostro. Já nevím, jestli jí mám líbit opravdu, nebo to jenom tak naznačovat a takhle se kroutit, aby lidi nevěděli, že nelíbám. Protože co mě třeba řekne, třeba mě dá facku. Že jo, to já jsem s tím nebyl seznámený. Ale tak jsem si řekl, no, tak udělám takový nějaký kompromis, že jo. Tak jsem jí chtěl políbit a ten režisér ještě zazval. A skončí, že jí budeš líbat do dekolte. Ježiši Kriste, to znamená, já si počnu a ze mě tek pot, pochopitelně. Tak jsem se k ní přibližoval, že jo, celkem to šlo, já jsem ji vzal a teď prostě přišel ten moment, kdy jsem ji měl políbit do toho dekolté, jenomže já jsem měl vratký nohy už, jo, protože teď si říká, Ježiši Kriste, Ježiš, ty mě poženou. To mě všechno běželo hlavou. No a tak, jak jsem tak se potácel trošku k ní, tak mě nějak uklouzla hlava a já ji kousnul do ramene. No tak to jsem málem vomdlel, že jo. Skutečně teda Lída se smála. Kryla se ten smích. No tak ten řekl, stop, sváťo, takhle to nejde. Ty se nemůžeš takhle pomalu k tomu hrabat, kdy to není. A Lída do toho řekla, svatíku, neboj se, já se ti nerozsypu. Takže jsem dostal taky ještě vynadáno. Tak jsme to jeli podruhý, mně se to podařilo, ani jsem neupadl nic takového, ale ten záběr potom stejně vystřihli. Takže jsem se jako ukájel pošetile, že se mi to podařilo. No já myslím, že podařilo, protože ten film byl úžasný a oba dva jste tam sehráli skvělou roli a nikdo nic nepoznal, jestli jste předtím, protože to všichni známe, že v tom filmu se častokrát odehrají věci, mě se třeba často diváci ptají ve filmu Dědictví s Věrou Chytilovou, jestli jsem tam skutečně upadnul, anebo jestli to byla náhoda. To byla připravená náhoda. Já jsem upadl třikrát po sobě, protože si to režisérka přála a ona to tam potom nechala. Ale tyhle ty věci se z toho filmu dostanou ven a zůstane to jenom to podstatné a to podstatné zůstalo. A teď se ještě znovu musím, nedá mi to, protože pořád vidím ta vzdalující se ramena Adiny Mandlové. Nebudeme chodit dlouho kolem horké kaše. Vy jste spolu žili, že? S paní Mandlovou. No, tak to bylo velice jednoduché, protože to byla energická žena, taky byla starší než Bárová a my jsme dělali zkoušku na jeden film, který se jmenoval Pacientka doktora Hedla a já jsem byl její partnerem, režisér Vávra to dělal, ta zkouška byla jenom na to, jak se k sobě hodíme, byl spokojen a mohli jsme opustit ateliér, já jsem se ptal o nějakým autu. Jo, a Adina mě do toho hned skočila. Vy jedete dolů do Prahy? Já jsem říkal, ano. No, tak já vás vemu. Pojďte, já jedu taky. Tak jsem si sedl jako vedle ní do Bavoráka, tenkrát ještě střízlivější, ne jako jsou teď. A jeli jsme a zastavili jsme u Hlaholu, to je ten dům nádherný, který patří Hlaholu, proti Mámesu. A pojďte na kafe. No tak jsem s ní šel na kafe,
No, tak jsme se bavili, jsme se to, povídali jsme si, měli jsme dobrou náladu, popili jsme něco. No a ona řekla, my se ještě uvidíme a já vás můžu vzít zase zpátky. Opakovalo se to, pak se to opakovalo ještě. Čím dál jsme si byli blíž, už jsme si židle přindávali. No a zkrátka a dobře, jednou to prostě se neodešelo tam. A zůstal jste jak dlouho, pane? Smíli se tak. No, zůstal jsem, za rok jsem se prostě vrátil domů. Za rok jste se vrátil domů. Ano. Což zní krásně a znovu to svědčí o tom, že ne vždy ty generace jsou takové, jak říkají. Protože já to jsem... víte, to roste ta pověst. Jasně. Já jsem taky ještě zase... něco získal. No určitě, každopádně zkušenost si zkušenost. Takový zkušenosti jste vy určitě také získávala celou řadu. No ale rozhodně bych je neměla, bývala se svatíkem. Já vždycky byla taková morik, spíš taková milost paní Rugulívám, jo. A on totiž byl proti mě strašně mladý. Vy to byl cucák. Znát, víte, ale tenkrát on byl 10, já 18, to je strašně velký rozdíl, já slečna, že jo, a on přece je takový děťátko v 10 lety, tam chodilo v rovnici nějaký, že jo, a prostě zkrátka dobře nešlo to se svatíkem, ne, až když jsme spolu potom nakonec jezdili na zájezdy, tak už to bylo lepší, víš. To jste mi krásně nahrála, protože vy jste přece na zájezdy jezdili s jednou krásnou hrou. Tam se udála jedna veleslavná událost s frakem přece. To bych byl rád, kdybychom vzpomněli. Ještě musím tady říct jednu věc. Svatý vždycky všechno bral hrozně důležitě a akorátně. Vždycky byl báječně oblečený. A moc mu slušilo, tenkrát mu dokonce dělali na ten modrý diamant nový frak. A on je na frakmena, udělaný on je štíhlouký, vždycky byl štíhlej. Musím předeslat, že pánský kalhoty frakový má jenom jednu kapsu, na pravé straně. Povídej dál. No a tak jsme hráli právě scénu v té hře. Vcházeli jsme do ložnice, abychom jaksi absolvovali svatební noc. A jak jsem byl v takovým ajfru, tak jsem prostě zavřel dveře a utíkal jsem k zitě a teď tu kliku jsem měl v ruce. Teď jsem nevěděl, co v půli jeviště, co s tou klikou, že? Tak jsem se byl v rozpacích a dělal jsem všecko možný, no a nakonec jsem mi nenápadně strčil do kapci, ale zapomněl jsem... Prostě rýsovalo se to naprosto, nebude. Tohle je velmi slavná historka, jsem rád, že jste ji tady měli. Stejně tak, jako bych vás chtěl poprosit, paní Zito, o to, abychom zazpomínali na krále našich komiků, na pana Vlastu Buriana. Vaše zkušenosti s ním jsou jistě zajímavé. Ano, s ním, i já jsem byla u Novýho taky angažovaná 3 roky, že jo, s Vlastíkem jsem dělala jenom filmy, ale oba ty pánové, jak Vlastík, tak Nový byli hlídaný s ostřížím zrakem svýma potícema, jo. Takže, ono to nebylo jen tak, on ten Burian měl chutě, co pak o tom. Vždycky tam byla paní Něča, že jo, a tam vždycky se dívala, ale jednou jsem měla hezkou scénu s ním a ona tam nějak nebyla a já jsem měla na sobě jen takový peňovák, ten jsem mohla dělat, on tam dělal doktora, já měla černý normální kombinek, tenkrát v té době to bylo strašně svůdné, jo. Teď jsou na to nahý a je to taky fajn.
to už není moje parketa. Já jsem byla vždycky oblečená, pokud možná dost, až ke krku. No a když chtěl něco, tak to musel si něco provést, jo? Tak... tak on sundal teda ten peňuár, jo, a zůstala jsem to. A tak se ke mně přitočil a špitnul by, ale zařív by si stála. A to bylo něco od Buriana. Hlavně, že tam nebyla ona, jinak by si to netrouf. Ale vy jste si určitě cestičku nějakou dovedla, ne? Vždycky, že nějakým způsobem... To nebyla moje starost. Ne, to byla jen. Jasně. Na koho vzpomínat, to je velmi důležité. Za druhé, jak už já jsem si s vámi měl možnost ověřit, vzpomínáte krásně. Za třetí, se vám tím, že krásně vzpomínáte, vracejí vzpomínky na ty, na které chcete vzpomínat. A tím pádem za čtvrté, znovu získáváte zpátky svoje nejbližší osobní přátelé. Protože ty vzpomínky se jimi zase stávají. A to je krásně. Já jsem právě chtěl, aby jsme se sešli nad vzpomínkami na ty, kteří stojí za to, aby se na ně vzpomínalo. Ano. Totiž nezapomeňte, že moji partneři, to byl Plachy, to byl Jirka Dohnal, to byl Korbelář, to byl Štěpánek, to byli sami staří páni, že jo? A Smolík tenkrát ještě dělal se mnou milostné scény. Smolík, starý pán, že jo? No, tenkrát to bylo všecko v obráceně. Já mladá, oni starší. Takže já teď, když vidím nějaký svoje staré filmy, tak je to samá mrtvola, děti. Takový je život. Co s tím chcete dělat? Já vím, že to má jednu jedinou výhodu, že za čas, kdy tady vlastně nikdo z nás nebude, tak aspoň po nás zůstane nějaký celuloidový pásek a někdo si řekne, tak podívejte se, oni tam byli, my jsme totiž nedávno jeli všichni tři společně autem a vy jste řekla krásnou myšlenku, já si myslím, že byste měli zveřejnit o těch nemocech, jo? Pivec byl báječný chlap, my jsme spolu dělali Muži nestárnou, že? A několik filmů, ale on byl vždycky takovej choulostivej, on byl až hypochondr, víte? Protože já jsem řekla, bože, mě dneska bolí hlava, v tu ránu jeho bolelo v krku. Když mě bylo v krku, jeho bolelo v zádech, když mě bylo něco v zádech, tak on měl bolení břicha, když já měla bolení, vždycky on měl něco víc, chudinka můj malej. No a když jsme potom dělali spolu ten film, tak ve druhém díle tam to dělala Romanová, tu moji dceru, a on si vlastně jí v tom filmu namluvil. Pak si jí vzal, no a to hned přestal být nemocnej, a když se rozvedli, tak byl nemocnej zas. Ale to je krásný, ale já jsem měl na mysli to, co jste vy tak jenom glosou řekla v tom autě o těch nemocech, o panu Brodským o sobě. Jo, moment, Broďa, já si teďko budu naštěstí dělat něco, ovšem Broďa neslyší, svatík nevidí a mě to nechodí. No a... Já jsem říkal, Ježišmarja, co se tím znepokojujete, pač já to mám všechno v jednom. A to je mě o 50 míň. Teď jsem se nechtěl dotknout vašeho věku, jsem řekl nadsazeně, pochopitelně, pak jenom o 20, že jo. Ale jako... Samozřejmě asi nepamuji. Ale je to krásný, víte, řeknu vám, přátelé, krásný, jako trávit s těmi lidmi, s touto dámou a s tímto pánem čas v autě, protože celou cestu posloucháte historii. Je to dotek s minulým stoletím. No, my jsme měli taky radost, vy taky moc krásně povídáte. Já vám říkám, bohužel mě břicho.
Ale když jste vzpomínala na toho pana Pivce, já sedím všakně shodou okolností v Národním divadle na jeho místě a od svých starších kolegů jsem slyšel tolik historik o něm. Je to až neuvěřitelné, co všechno jsem se dozvěděl. Já jsem třeba slyšel nádhernou historku o tom, jak on si pozval jednoho režisera Národního divadla ke konzultaci, protože po zkoušce mu řekl: Ježíši Kriste, já tomu vůbec nerozumím, vy taky ne, přijďte k nám a zkonzultujeme to. A ten režisér přišel k ním a zazvonil u nich doma. A pan Pivec vykouknul takhle z balkonu a řekl: kdo tam? A říkal: tady jsem já, režisér, který s vámi přišel zkonzultovat tu hru, jak jste si přál. Ježíši Kriste, já teď na vás nemám náladu, mě onemocněl pes. Já bych potřeboval, abyste zašel tamhle na Karlák do lékárny a přinesl mě ty oranžové pilulky. Tak mu dal peníze a on šel, ten režisér, koupit ty pilulky. A vrátil se tam zpátky, znovu zazvonil a pan Pivec se znovu vyklonil a řekl: kdo tam? Já jsem ten režisér, co s vámi původně měl konzultovat, ale šel jsem pro pilulky, já jsem tady zpátky. A předal mu tu krabičku a pan Pivec to rozbalil, říkal: Kriste pane, ty tam jsou zelený, já jsem vám říkal oranžový, teď on ty zelený nežere, vraťte se zpátky, ať vám to vyměněj. Takhle se vrátil naspět, přišel znovu zpátky, asi za půl hodinu zazvonil: kdo tam? Ten režisér, co původně přišel na tu konzultaci, ale já jsem přes ty oranžový, já jsem zelený a přes ty oranžový, takže teď už nesu konečně ty oranžový. Ukažte to, no to je ono, jo, to jsou ty oranžový, tyhle on sní, tyhle ty předtím ty bomby nežral, dejte to sem, tady máte peníze a běžte tamhle naproti a kupte nějaký víno, protože přece nebudeme sedět na sucho. Tak on odešel, šel koupit víno, vrátil se, pan Pivec znovu: kdo tam? A je to režisér, co koupím lékárny, oranžový a teď nesu to víno. Ježiši Kriste člověče, vy si myslíte, že český herec Jan Pivec se s vámi ve 12 v noci bude vybavovat, nebo co? Je to nádherný, co panu Pivcovi těch historek koluje. A musím říct, že ještě když já jsem přišel do Národního divadla, ještě tam byl garderoběr pan Pánek, téhož pana Pánka pan Pivec dovedl prohnat po divadle, protože neměl rád třeba popelník plný vajglů. A kolegové, někteří potěuchli a v Národním divadle byl klub dobráků. No, to by. Ty to dělali, že jo? Ty viděli, hele, Pivec, a už tam dali popelník plný vajglů, jo? A on přišel do šatny: Kriste pane, kdo to sem dal Pánku? A už ho honil po celém divadle. Čili pan Pánek říkal: ten mě naučil běhat. Ten mě naučil. Vy taky děláte báječně Vojtu. Víte, já to jenom řeknu krátce, vám na to odpovím. Já to neumím, abych řekl pravdu. Imitace není můj obor. Na to jsou profesionálové. Já, když o někom vyprávím, snažím se vžít do jeho uvažování. Tak to se vám teda vede. To je to. A ten Vojta byl to, se vždycky o něm říkal, že všechno zvojtil. Že zvojtil hlavně všechny, když se říkala nějaká anekdota nebo něco takového, tak on to vždycky řekl špatně. Ne schválně, to on opravdu to říkal tak blbě, můj zatek. Ale musím říct, že jednou vždycky jsme potom seděli, řekněme, u stolu, buď v poledne, nebo večer, nebo ráno, když jsme se sešli u Šminka, když nás líčili, jo, a on vždycky přišel a povídal nám nějaký tyhle, a vždycky to zvojtil. A jednou přišel nějak z Moravy a říkal: děti, já tam byl, a to tam byla taková krása, a oni si mě tam prostě strašně považovali, říkali: pojďte se podívat, my tu máme nádherný echo, my tře, víte, co je, jo, to je ta ozvěna, jo, to já vím, tak poslouchejte, u nás, když zavoláte na jednu stranu C, tak se vám zpátky vrátí číst. Jak je to možný, tam C a zpátky číst? No, mistře, to je jednoduchý, jde tam na druhý straně křížek. No jo, co je číst? No jo, to je báječný. Tak nám to vykládá a vykládá, říkáme, tak jak to bylo, opravdu řekni nám to, no je to jednoduchý, tam když zavolají na jedné straně C, tak se mi vrátí zpátky číst, protože na druhé straně ona je tam kaplička. To mě vyprávěl třeba Miroslav Doležal, můj starší kolega z Národního divadla, oni spolu často hráli a on mě říkal, že jednou přišel Jaroslav Vojta do šatny a že říkal: člověče, já mám doma toho syna, toho Ivana, jo? A on mě pořád neposlouchá, já už si s ním budu muset promluvit.
A tak týden to trvalo, on se vrátil za týden, říkal, tak Janoušku, už si s ním zpromluvil, promluvil, už všechno to v pořádku. A jak jsi to udělal? Vynadal jsi mu? Ne, já jsem mu řekl, Ivany, ty víš. A on věděl. My jsme filmovali, musím vám říct, spolu nějakou takovou věc, kde pořád mělo vršet. No pochopitelně zákon schválnosti ani kapka, všude strašný trout a sucho. A my jsme měli takovým úvozem, on v takovým kabátě normálně, nějakým s tou čepicí, vždycky dělal nějakého čerstvého chlapíka a já vedle něho ťapkala šátek a přes sebe hubertus. Musím vám říct, že oni nás potom, aby to bylo mokrý, tak stříkáčkama na nás, jo, vodu. Já mám byla v tom hubertuse, země se nosil to nacuclo, víte? Tak bylo to úplně tak, jako no prostě kapalo ze mě to. Byli jsme zmačkaný oba dva. No co pak, já jsem večer měla představení až od 8, tak já jsem se krásně, ale on mě už měl 7 hodin večer Glenmaje. To znamená do fraku, jo, a on povedal, holka zlatá, já ti přišel na to jeviště, na to národní, který je vlastně 12 metrů dlouhý, jo, ne takhle maličký, to je dlouhatánský, jo. A tak šel a říkal, já jsem si tam přišel, já jsem nevěděl, jak se jmenuju. Tak jsem šel a myslel jsem, že si vzpomenu, já jsem si nespomněl. Tak šel zpátky do prostředka, chytil se za hru a řekl, co bych vám vykládal. Tak řekl, co bych vám vykládal tím vaším hlasem a odešel. A to jsou strašný momenty. Já nevím, jak vy vzpomínáte na takový třeba lapsusy, jaký se herci stanou, takzvaná okna, že když herec mlčí a není schopen si vzpomenout na text, než kvůli na jméno. A to jsou momenty, kdy stojíte a teď máte pocit, že ten čas na té scéně běží nesrovnatelně rychleji než v běžném životě. A teď roste takzvaná palma, jak se tomu říká. Já jsem tak nad tím kolikrát uvažoval. Říkal jsem si, co udělat, když člověk má takovouhle palmu a není po ruce nikdo, kdo by napověděl, protože dneska už se ta nápověda ani nejmenuje nápověda, ona se jmenuje dneska sleduje text. A ona nedělá nic jiného, než že to sleduje. A když mluvíte dobře, tak vám dělá jenom takový A když to řeknete špatně, tak udělá cest. Ale že by napověděla, to nehrozí. Tak jsem si říkal, jestli člověk se má uklonit a říct, promiňte, dnes nevím, přijďte v pátek, já možná by to bylo jednodušší, ale častokrát to nejde, protože divák přišel, zaplatil si, chce vidět a je naštvaný, kdyby se něco takového stalo a herec nevěděl. My jsme se totiž... Ne, že bychom se nějak pošťuchovali, ale měli jsme docela radost, když se někomu něco takového stalo. Takový už jsme. No a svatík tam měl ke mně takový dlouhý povídání. Já jsem se jmenovala Trixie a on se na mě jaksi zadívá a má říct, jak jsi krásná, Trixie, s těmi rozčechranými vlasy. A on se na mě zadíval a povídal, jak jsi klácná, Trixie. To by ještě šlo, ale s těmi rozčechranými vlasy. Vlasy vzala, takhle si je hodila, se mnou to takhle dělalo a on to musel vydržet až do konce. Máme jednu roli, kterou jsme hráli vy i já. Tou roli byl Ríša v pohádce Máje. Jakkoliv já jsem se velmi brzy vzdálil roli milovníků, vy jste v nich zůstal do dneška. Tak, no co? Je to tak, stále šarmantní, stále doblesný muž. Ale já jsem opustil tuhle parketu velmi brzy, ale když jsem hrál, my jsme to měli inscenováno mezi dvěma postelemi, já jsem mezi nimi jenom osciloval mezi postelí Helenky a Boženky, která byla v Praze a jednou mi bylo dobře tam a po druhé tam. Tak to tak v životě chodí. A ta inscenace byla moc hezká. Jak vy vzpomínáte na ten film Pohádka Máje? No já na něj vzpomínám strašně rád, protože ten scénář byl dokonalej. Ze začátku jsem si myslel, když jsem se podíval do té knížky, nejdřív, než jsem dostal scénář,
tak jsem si řekl, Ježíši Kriste, tohle snad není možné, aby jsme filmovali. Vždyť je to takový starodávný, takový to vybouchneme strašným způsobem. Bane, ono se to podařilo, protože jsme ten, když jsme to hráli, tak jsme ten text brali vážně. Jinak by to nebylo realizovatelné. Jinak by to bylo strašně směšný a takovým způsobem, jak dneska prostě se hrajou milostní scény, no to je trapas. To je trapas, to je lepší, když se to nedělá. Jo? A tak si myslím, že tedy kromě toho scénáře, hlavně scénáře, který dokonale napsal Vávra, režisér, taky mně přišlo divný, že Vávra, režisér, tenhle člověk, který je dost cynický, velký intelektuál a tak dále, že on prostě si to vybral. A musím říct, že byl se mnou spokojený a s paní Golovou taky a ty ostatní, no o těch se ani nemusí mluvit, protože to byly role, které hráli starý bardi většinou, kteří mají tu pravou lásku k těmhle textu. Takže za to vzpomínáte vás. Vzpomínáte rád a teď si představte, a to vy určitě víte, že Jiřího Voskovce za tu roli vyloučili z Avantgardy, že? Ano, to vy musím tedy jako říct, že a udělali dobře, že založili to Osvobozené divadlo. To bylo obrovské vítězství. Já tam chodil na galerii, já už jsem byl na konzervatoři a nemohl jsem se toho nabažit. Ty jejich zdánlivě improvizační dialogy na předscéně, to nebyla náhoda. Ty všechny museli být nacvičení. A nikdy nedopustil Velikaní Voskovec, aby se to jako začalo improvizovat, protože ta přesnost i práce herecký je absolutně nutná. Jsem rád, že jste to zmínil. I když improvizace je krásná věc, když se čas od času objeví nějaká věc, a to se určitě stávalo i dříve, zase nebudeme říkat žádnou novotu, že jste určitě objevili nějaký improvizační moment a ten jste tam ponechali, ne? No, všude jinde by to snad bývalo mohlo být, ale u nového nikdy, protože u novýho, když někdo chtěl něco udělat mimo, tak za to platil a dost velký, jaksi. Potom to přišlo teda do společné kacičky, i když se udělala nějaká nonsense, tak se to taky nesmělo. Pak se to propilo na našich společných sedánkách, které jsme vždycky u novýho měli. To bylo moc hezky, ale nemůžu říct, že bych vždycky byla takzvaně neodvolatelná na té scéně. Staly se věci, že se s tím na jevišti setkáte, ovšem ve filmu je to jiný, tam se to krásně ustříhne a je to v pořádku, jo? Ale to se bohužel na jevišti stříhat nedá, ale potřebovalo to někdy být. Například já jsem sama zažila hrozný věci, když jsme dělali třeba s novým nějaký věci, jo? A někdo, třeba mu ujela pusa, jenom málo, běží tam Vondrovic, má přiběhnout a říct, Žižka se blíží, on z něho vypadnul, Bližka se žíže, Žižka, to byl malér, co vám mám povídat, a takových věcí je, a nebo i v opeře se to děje, například, to mi člověk neřekl, že v opeře se to může taky něco stát, a to se stalo, tam jak si přichází dívenka, taková Kolumbína to nějaká byla načančaná, byla pěkná, krásná, a bylo to ve Figarovi, a zpívá Figaro má klíč a ona tam přiklusala povedá Figaro má fíč. No, to je strašná věc. No a s tím se nedá nejvyšší nic dělat. Jo, když se to stane, jak vám říkám, ve filmu se to ustříhne, je to v pořádku. Jako tyhle ty přebrety, samozřejmě to k tomu patří k profesi, vy jste taky oba strávili určitý čas za rozhlasovým mikrofonem. To je taky přece místo, kde se tohle to děje. Já vím, když jsem byl v Brně, tam byl jeden pán, který pravidelně uváděl šachovou relaci a vždycky na konci řekl tohle odhlášení. Vážení přátelé, poslouchali jste šachovou relaci, kterou jako obvykle pro vás připravil Jan Amos Jičínský.
A oni mu všichni říkali, ty jednou řekneš Komenský. A on říkal, nikdy. Nikdy. To se můžeme vsadit, ale jo, ty to řekneš, jo. A vždycky byli všichni naschromáždění za tím oknem, který v té režii je, a všichni čekali, jo. A on vždycky řekl to samé, co říkal, a ještě jednoho dne došlo už takový mohutný, až ten téměř manifestační, řekl bych, takový zrocení, že tam všichni se nahroutili prostě a řekli, dneska řekneš určitě Komenský, určitě řekneš Komenský, furt mu to dosali do hlavy, řekl, neřeknu, nikdy. To se ode mě jako starého profesionála nikdy nedočkáte. Sedl si tam, jak byl zvyklý, poslal jim polivek vzdušný, řekl, dnešní relaci pro vás jako vždy připravil Jan Amos Jičínský. Opravuji Komenský. Totálně ho zbobli, ale totálně, jo. A to si myslím, že tenkrát to spadlo tam všechno, zatím ta režie, to šlo, smích šel do éteru, jo. Dobrá, pojďme se ještě podívat na ta poslední léta, která jste trávili na jevišti. Kdy jste vy pocítila touhu odejít, paní Zito? Žádný takový. Co vás vede, teď já ještě dělám na Palmovce, ještě furt. No prosím, no. A to jsem si myslela, že to není. A já jsem šel prostě k řediteli a řekl jsem mu, pane řediteli, já vám jdu říct, že bych chtěl skončit hereckou kariéru, dokud je čas a budou mě vidět ještě lidi tak, jak mě znají. Já jsem teď příliš mnoho zaměstnán, ten film má pro mě velký smysl a dost peněz, abych jako toto rozhodnutí udělal. Možná, že se objeví třeba jinde a v jiné formě a fazóně, tak mě to prosím vás nezazná, nemějte za zlé. A tím pádem jsme si podali ruku a rozešli jsme se. Já jsem trošku jako se pak zabýval více divadlem, to je ten Komenský, víte. Jsem prostě se zabýval rádiem a zájezdama a takovýhlema věcma, který jsem si mohl sám řídit, kdy mám čas a kdy jsem v pořádku. Já jsem taky začal krempírovat. Dost jako zdravotně. No a tenkrát jsem řekl, no tak konečně uděláš pořádný čin, už to děláš dlouho, tak je taky umění odejít. Myslel jsem to vážně a odešel jsem. Ale takhle jako se dostal, mě chybělo hrozně to prostředí. 65 let jsem byl v divadle na jevišti. A bylo mi to potom jsem to nesnes. No a tak jsem začal brát nějaké nabídky, většinou to byly rozhlasy a většinou to byly zájezdy. No a ten zájezd třeba zrovna patří do té mé činnosti vedlejší, a kterou jako prolínám do definitivního odchodu. Myslím si, že to je velmi dobře, že jste zvolil tuhletu cestu, protože jinak bychom tady spolu dnes nemohli sedět a diváci by neměli ten zážitek, který nepochybně mají. A já s nimi. Myslím si, že je to velmi dobře, že jste přijali naše pozvání, že jste sem dnes přišli a povykládali o věcech, o kterých bychom se možná třeba nikdy nedozvěděli. Co možná? Určitě. Já vám děkuji divákům za to, že jste přišli dnešní večer a děkuji paní Zitě Kabátové a panu Hanešovi. Šťal zní a pochodní zář, co kostým, to jiná tvář. Herci jdou, vždyť nás do divadla zvou. Vprostřed herců kráčí sám, ten slavný William.
zní šašků v smích, jak roniček pár, kde Macbeth v očích má zmar, kde Shylock s Otelem, Ophelie s Romem, prostřed herců kráčí sám, kráčí sám, sám ten velký William. Tam Falstaff jde a nestrácí řeč, a Richard má v ruce meč, království za koně nabízí Desdemoně. Prostřed herců kráčí sám, kráčí sám, sám pan autor William. Kdo zažije, kdy takový rej, tak hud po doskoku hrej. Hej louhny, hej dudy, z cesty žeňte pobudy. Prostřed herců kráčí sám, ten velikán William. Ještě jeden je král, snad ten, co celý své vdal. V nadšení propuká, hlouček dětí propuká. Prostřed herců kráčí sám, ten slavný William.